Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Jsem čerstvě maminka, jsem naprosto vyčerpaná. Je toho na mě moc a začínám být úzkostná. Přejde to někdy a můžu pro to něco udělat? Potřebuji nutně pomoc. Děkuji. Ta otázka, tak jak je postavená, tak říká něco o realitě maminek, že jsou ve stresu, že se prostě dostanou do toho stresu a je dobré s tímhletím počítat. A myslím, že zvlášť, když je člověk čerstvě maminkou, tak je to překvapující, že je to fakt tak velký rozdíl oproti tomu, když jsme neměli děti a pak najednou máme, že to je fakt obrovský rozdíl z nuly na 100. A je dobrý s tímhle počítat. Připravit se na to nedá. Na tisíce. A připravit se na to nedá. Je dobrý o tom vědět předem, ale potom, když se to děje v reálu, tak si jenom připomínat, že to je to ono. To je to skutečné, co se teď děje. A když je miminko malinký, tak má spoustu potřeb, že jo, několikrát do hodiny přebalujeme, krmíme, převlíkáme, běháme. Je toho prostě hodně, hlavně fyzicky. A ta otázka byla potom, jestli tohle to někdy přejde. Rozhodně to přejde. Ty výzvy budou jiný. Změní se to. Ty první 3 roky jsou především o tom, že fakt fyzicky je to náročný, protože děťátko pořád chováme, nespíme pořádně, přebalujeme, takže se ji třeba hodně ohýbáme, uklízíme, poklízíme věci, takže fyzicky je to hodně náročný. A samozřejmě, jak máme nedostatek odpočinku, tak se to projeví na naší psychice. A ty výzvy se pak mění v tom, že už to nebude fyzicky tolik náročný, ale zase psychicky, protože děti chtějí pozornost, mají spoustu otázek, a začne nějaké nastavování pravidel a hranic a tak. Takže jde to ještě víc do té psychiky. No a čím jsou starší, tak pak začnou přicházet ty různé filozofické otázky a vzdor a už to vlastně bude jenom psychicky. Jak se říká, malé děti, malé starosti, velké děti, velké starosti. Pravděpodobně to tak je. Rozhodně ty starosti jsou komplexnější potom, že na začátku to všechno musíme vyběhat a nespíme a jsme fyzicky vyčerpané a později je to komplexnější a je to náročnější i na nás jako na lidi. Jak jsme vlastně vyzrálá osobnost, tak čím jsme vyzrálejší, a čím víc, jako řekněme, stojíme v té svojí rodičovské zodpovědnosti, tak tím snazší pro nás ta situace je a může být i ve finále příjemná výzva. To, co nám děti přinášejí za dotazy a za výzvy a za zkoušky, řekněme. A takže rozhodně ty problémy jsou komplexnější potom. Co se ale tady teďka u té tazatelky děje, je, že píše o tom, že se dostává už do úzkosti, což znamená, že ty výzvy už opravdu přerůstají ty její zdroje. Takže je nutné se zamyslet nad tím, jak si můžu teď tady nechat pomoct, jak se můžu já zazdrojovávat a začít dělat maximum pro to, aby nějak dočerpala, aby na to ještě stačila. Ta úzkost je totiž už informací o tom, že ty zdroje už dochází, nebo už možná spíš došly a že už je nějakou dobu za hranou a že ty výzvy ale nadále trvají a budou trvat, protože to děťátko ještě dlouho bude potřebovat tuhletu rychlou péči a tuhletu vnímavost a všímavost a laskavost a opravdu jako to, že ta maminka jako je pořád s tím dítětem, to dítě to prostě bude ještě hodně dlouho potřebovat. Takže je důležité se opravdu zamyslet nad tím, kdo ještě mi může pomoct. Nebo pokud je na to úplně sama, tak kdo všechno mě může pomoct. Může to být třeba maminka, může to být třeba sousedka, může to být někdo, kdo jí třeba přinese nákup, může to být někdo, kdo jí i třeba jenom na 10 minut pochová dítě a ona si může na chvilku sednout. A já když jsem měla malou dceru, tak jsem zažívala, že třeba lidi řekli, já ti vezmu dceru na hlídání a můžeš si poklidit. A já jsem to spíš měla, takže jsem si říkala, ne, jako já bych chtěla se svojí dcerou spíš někam jít ven a bylo by mě milejší, kdyby mě někdo poklidil a někdo mě uvařil. Ať mám ten klid taky se svojí dcerou a ať si s ní vlastně můžu v klidu hrát a nemám tam tu hromadu povinností. Takže snažit se fakt si tohle zařídit. No a tam můžeme jako české ženy narážet na
ten pocit, že to přece musím zvládnout sama a že jsem moc rozmazlená, když mi to nejde a všichni to zvládají dobře, jenom já ne. To vůbec není pravda. Nikdo to nezvládá dobře, protože je to prostě stresující, náročná, až extrémní situace mít malý děťátko a je úplně normální se dostávat jako na hranu a za hranu svých možností, když si nenecháme pomoct. My to prostě potřebujeme všichni. Takže zajistit si pomoc horem, dolem, zleva, zprava, jak to jenom jde, protože pak to bude akorát. Pak se možná maminka vyspí. A já si to moc dobře pamatuju. Jak mě to udivovalo, když byla dcera malička, jak mě udivovalo, jak moc té pomoci je potřeba a kolik toho vlastně je a jak velký je to stres. A o tom se prostě nemluví nahlas, protože se říká mateřská dovolená, takže to vypadá, že jsme doma, že jo. Nemáme nic moc na práci a on je to obrovský stres. Takže tohle je důležité a hlavně tudy vede cesta ven z té úzkosti. Ta úzkost přichází už jako informátor, jako signál toho, že je příliš mnoho podnětů a málo regenerace, příliš mnoho výzev, málo zdrojů. Je potřeba se fakt co nejvíc opečovat a navýšit ty zdroje, navýšit tu regeneraci, jak to jenom půjde a kde to jenom půjde. Co bych tam ještě řekla, že je důležité, a mě to osobně hodně pomáhalo, to bylo uvědomění si, že je to jenom fáze, je to jenom na chvíli. Sice mi první 3 roky připadaly nekonečný, že jsem si říkala, no to mi nepomáhá říkat si, jsou to jenom 3 roky. Takže jsem si říkala třeba, je to jenom rok, pak už bude chodit, že jo, pak jsou nějaký změny už. Je to jenom rok, potom zase je to jenom rok. A jako fakt si uvědomovat, je to fakt jen fáze a jednou to přejde, bude to jinak, všechno se to změní. A je to pravda. Takhle se to fakt stane. Takže i to uvědomit si, že jsou to jenom fáze, že to není na pořád, to hodně pomáhá. No a pak samozřejmě takový to typický, jako jít na čerstvý vzduch, jít na procházku, dát si pohyb, vyplakat se, vypovídat se, dát si nějakou katarzi emoční, vyvstekat se, vyzlobit se, vymlátit to do polštáře, hýbat se, snažit se ideálně zdravě stravovat, tak to všechno samozřejmě pomáhá taky. Tyhle základy. Takže takhle za mě v kostce.